Ahoj lidi, jmenuji se Pavel Novák, zvaný Tasty Gur, a mám tady pro vás další takový krátký video. Jej, damankote. Modrá vedliba, totální fenomén, je to úplně všude, takže prostě i já se na to musím přiživit. Lidi, ale moc nečekejte, protože nemám ty informace, jo, fakt nevím, co a jak, jako prostě nevím, jo, z toho, co je v tisku a tak dále, jako je to tak z mýho pohledu rozporuplný, že to opravdu může být počínaje hoaxem a konče složitou operací nějakých hackerů. Jo, prostě fakt co chcete, jako opravdu co chcete. No, takže hodím vám dolů nějaký materiály, z kterých jsem čerpal, který se mně zdají tak jakože, že by to asi tak jako nějak mohlo být, ale ta hlavní message, jo? Já nevím, ale pokud teda bych bral to, že to nějak jako je real, celý tady tohle, tak jako fakt, jako pokud jste rodiče a nevšimnete si, že vaše dítě 12-13 let si vřezává obrázky do svého těla, jo? Tak já tomu říkám Darwin, teda jako jo, takže fakt je to hrozný, ale co na to říct, jako co na tohle říct, protože to beru jako totální, pokud opravdu něčemu takovému dochází, tak to beru jako totální selhání rodiny jako takový, jo, a nevím, jo, takže asi tak. Jako obvykle, neřekl jsem prakticky nic, ale tak na to už jste zvyklí. A půjdeme k té druhé verlibě, což je pro mě teda mnohem zajímavější a mnohem veselější, jak tomu vám něco říct můžu, protože pan starosta Vsetína, senátor a nevím co ještě, měl rozhovor pro Echo 24, kde teda říkal samý pecky, jako jo, úplně to bylo prostě naprosto šílený. A neříkám, že s ním nesouhlasím, ale mě teda jako hrozně baví, jo, že kdyby něco takového prostě řekl nějaký jiný politik z takové té méně oblíbené strany, jo, nebo z té neoblíbené části strany, tak je prostě ohy na střeše, novináři ho křižujou, jo, konec konců máme teďka ty Velikonoce, a jako šílený, nic, jako prostě pohoda, nic, naopak se spíš se věnují vyjádřením toho Bělobrádka, který se to snaží zahlazovat, jo, takže mám takový trošičku pocit, že z těch lidovců se teďka stává nová top 0,9, jo, protože ano, OK, tak nějak jako už reálně ju trošku pohřbívají, a takže si našli někoho toho správného, někoho toho dobrýho, někoho, kdo má ty správné hodnoty, kdo je správně proevropský, kdo je správně liberální a tak dále a tak dále. Padlo to na lidovce, přeju jim hrozně moc štěstí, ale já nemyslím si, že je to dobrá sázka, protože já bych připomněl třeba to, co bylo po těch volbách v té sociální demokracii. Sobotka versus Hašek, nebo respektive jedno křídlo vedle druhého křídla. Jak byla obrovská podpora pro toho Sobotku, jo? Myslím si, že Bělobrádek už teďka má, nebo respektive to Bělobrádkovo křídlo už teďka má tu podporu proti tomu Čuňkovi jistou, jo? A nejsou z toho moc nadšený, ale lidi vždycky s rozumem. Hele, a poslední věc, zase jsem toho moc neřekl, ale zase podívejte se na ten Čunkův článek, podívejte se na ty reakce a udělejte si ten názor sami, jako jo, o tom to je, jo, že jo, jako nebrat jenom to, co dostanete, jo, třeba k tý modrý vedlibě fakt ten zlý Zajo natočil relativně zajímavý video, já nevím, jestli je to pravda, není to pravda, hodím vám to do popisku. Přijde mi, že ta jeho teorie má jako hodně slabých míst, jo? Ale pořád jako důležité je hlavně o tom uvažovat. Hlavně to nebrat, to, že nějaký kreten zapne mobil, popřípadě nějakou kameru nebo foťák
a něco říká, tak to ještě neznamená, že to tak je, že je to pravda. Jo, takže kritické myšlení se tomu mám pocit, říká, nejsou si jistý. Lidi, a poslední věc, Crusader Kings na Twitchi je absolutní bomba. Nevím, jestli mám dávat ty videa z těch her, a to mi poraďte. To je to hlavní, o čem chci mluvit. Protože mě Crusader hrozně baví. Hele, já vůbec nevím, jestli ty videa mám tahat z toho Twitche na ten YouTube, protože já zas tam mám namlácený copyright strike a tak, jo, celku na prd. A nebo jestli to mám nechávat na tom Twitchi, zase ono se to smaže. Nevím, co s tím mám dělat. A potom bych potřeboval, jestli mezi váma, kdo se na tady tohle díváte, není někdo, kdo trochu tomu Twitchi rozumí, jo, a který by byl schopný mě pomoct s tím overlays, nebo jak se to říká, jo, s těma jako zobrazováním těch followerů. Já to mám nějak přes ten Twitch alert, jo, ale vůbec se mi to nelíbí. Chtěl bych to trošičku vypikovat, ale fakt to je úplně můj, jako mimo můj skill, jo. Hrozně rád to. Ty Crusadery tam hraju, mám fakt jako úplně mě chybí třetí monitor, ale to kdybych řekl beruce, která sedí vedle mě, tak jako prostě končím, jo, jdem dál. Vtip, samozřejmě, jdem dál. Ale jako prostě to je super. Takže jestli někdo by tady s tímhle mě dokázal trošičku pomoct, tak fakt jako ozvěte se mi ideálně na czstigu@gmail.com. Jo, nebo na Skype, nebo nějak, jo. Fakt bych hrozně rád přivítal, budu moc vděčný, jo, takže tak. Lidi, to je pro dnešek všechno, protože konec konců máme sobotu. Dneska večer super streamuje standard, což zase neuvidím, protože budeme hrát dračák, život, priority. A možná v neděli, pokud se mě Berušku podaří překecat, protože není moc nadšená, jo, tak bychom zase zastreamovali ty Crusadery. Ale uvidíme, když tak dám to takovýto reklamní videjko na YouTube. Zatím se mějte, užívejte, máme ještě 3 dny, jako sobota, neděle, pondělí, 3 dny volný, super a čau. A jo, a dejte ty zvolené, nebo já to zkašlejte na to, čau.